Centrum Prahy zaplavili hlodavci a v nočních hodinách se běžně pohybují na frekventovaných místech, kde hledají potravu. Aktuálně připadá na jednoho Pražana asi 5 škůdců. Likvidace je ale náročná a může vyjít i na 1 000 000 korun. Celou záležitostí se na podnět televize Nova začne zabývat pražský magistrát. Tak to vypadalo na pražském Andělu v sobotu ve 2 hodiny ráno. Na první pohled jsme napočítali hned několik hlodavců, kteří pod rouškou noci vyrazili hledat potravu. V neděli jsme se na místo vrátili i se štábem a situace nevypadala jinak. Je krátce po 1 hodině ráno a během několika posledních minut jsme viděli hned několik hlodavců, kteří vylezli ze svého úkrytu, aby se nakrmili zbytky, které tu lidé během dne nechali. Do centra Prahy jsme se vrátili i s deratizátory a během několika minut jsme našli hned několik nor. Hluboká díra může být až půl metru. Záleží na podmínkách a jak říkám, tamhle máme první odpadky, že jo. Tam jsme viděli nejvíc u toho koše. No, takže zdroj potravy je opravdu blízko, norování jako takový. Tady je velký počet lidí nebo koncentrace lidí a je tady opravdu binec a máme tady místa, kde se můžou krásně schovat. V tomhle prostoru bych doporučil plošnou deratizaci pomocí nástrah. Jenom nástrahy ale nestačí. Začít by se mělo především pravidelným úklidem. Ovšem jsme informovali pražský magistrát a ten slíbil, že podnět prošetří. Provádíme pravidelnou deratizaci na našich pozemcích a objektech. Každoročně připravujeme harmonogram. Ten harmonogram se průběžně upravuje a doplňuje podle aktuálních požadavků. Takže prověříte? Předpokládám, že ano. Praha ale není jediná, kterou aktuálně problémy s hlodavci trápí. Ve slovenských Košicích nedávno potkani dokonce pokousali dítě v dětském kočárku. Lukáš Richtár, televize Nova.